Čau Andrej, vítej u našeho třetího dílu, který ti má opět otevřít oči a ukázat ti, jak to u nás dole u obyčejných lidí chodí. Jmenuji se Jakub Albert a jsem ten ze Šiberáku. Tak co se ti v minulém týdnu nepovedlo? Zakázali jste trhy, ale zapomněli jste to říct na té tiskové konferenci, nebyli na to připraveni. Zavřeli jste polní nemocnice, teda jednu, druhá už je očkovací centrum. Lžeš nám z dotace. No a konečně si ochutnal vlastní medicínu od našeho ústavního soudu. Tak první téma dnes jsou polní nemocnice. Zaměříme se na tu Letňanskou. Trochu čísel na začátek. 6.10. si začal uvažovat o tom, že je bylo dobrý trochu to PR podpořit a trošku zaseknout tu sekiru za těm lidem do toho jejich strachu a navrhnul si polní nemocnici v Letňanech. Nabízeli ti Saská arénu zadarmo, ale v polní nemocnici v Letňanech stála jenom 30 milionů měsíčně, tak proč ne tam? Předtím, než se rozhodneš zavolat do Linetu, vychází několik článků, 15.10. Problém nejsou postele, schází nám personál, mluvčí krajské nemocnice v Liberci. Nemáme personál, tohle musí zajistit stát, primátorka Brna, paní Maňková. 27.10. pan hejtman Vondrák, Moravskoslezský kraj, píše: nemůžeme provozovat polní nemocnici, protože nemáme personál. No a co uděláš ty? Zvedneš telefon a zavláš do Linetu panu Frolíkovi. Poptáš 4000 postelí. Pan Frolík má rozum a ví, že přeháníš, takže ti jich nabídne jenom 2000. Nakonec jich koupíš 1600. Uděláš dvě polní nemocnice. A čísla? 54 milionů nájem. 5 milionů drobné zdravotní pomůcky, to bych ti ještě odpustil. 107 milionů ty lůžka. 250 milionů vybavení. 23 milionů armádní personál. Dohromady 439 milionů. Bavíme se jenom o těch Letňanech. Když jsme Letňany otvírali, měli jsme 5 tisíc lidí v nemocnicích. Teď je zavíráme a říkáš, že je to z důvodu toho, že vlastně je to drahý. Ale v nemocnicích máme těch lidí nakažených 6 tisíc. Takže mi trošku utíká logika věci. Z jakého důvodu jsme otvírali Letňany a z jakého důvodu je teďka zavíráme? Vyhodili jsme 500 milionů. Jenom za to, abys měl kvalitní PR. A jaké úspěchy měly tvoje dvě polní nemocnice? Kolik lidí se tam vyléčilo? Kolik lidí si tam odpočinulo? Nikdo. A víš proč? Protože nemáme personál. A jak je to s kompenzacemi? Loni okolo dubna paní Schillerová tvrdila, že dostaneme 1,2 bilionu korun. Jsou to peníze určené na podporu ekonomiky v boji s pandemií s covidem. A jaký jsou teda čísla po roce? Z 1,2 bilionu zbylo nakonec jenom 300 miliard. Ty jste nám teďka deklarovali. Ale zapomněli jste nám říct, že v tom započítáváte taky jednorázový příspěvek důchodců nebo výdaje na zdravotnictví a sociální dávky. To je dohromady 78 miliard. Další, zrušení daně z nabytí nemovitosti, nesouvisí s dotacemi. Další 12 miliard dolů. Odklad záloh, který se ale nakonec stejně musí zaplatit. 35,7 miliard. Pořád započítáváte do dotací pro ekonomiku. Záruky za úvěry, to jsou nepeněžité plnění, to nejsou peníze, které do nás lejete, akorát jste někde podepsali papír. 13,8 miliard. Navýšení prostředku na podporu zemědělství. 3,6 miliardy jste dostali, Andrej, do Agrofertu. Tedy reálně, kolik jste nalili za ten rok do té ekonomiky, je 162 miliard korun oproti 1,2 bilionu, který jste nám v dubnu slíbili. Pak se nedivte, že chodíme na náměstí, že otevíráme vleky, restaurace. My prostě nemáme z čeho žít. Další naše téma je rozhodnutí ústavního soudu o volebním zákoně. Strašně tě to nahnělo, viděl jsem ti to na tváři i slyšel na tvém hlasu. Přečetl jsem si komentář, který si k tomu udělal jako státník, jako premiér této naší krásné země. A vytáhl jsem si 6 bodů. Začnu. Píšeš tady. Nevěřil jsem,
že je včera možné zneužít právní systém takovým způsobem. No to si děláš srandu, co Čapí hnízdo? Tvůj fond. Firmy, které si už dávno vymazal ze světa, protože ti překáželi v cestě domů. Druhá věta. Všichni víme, že měnit pravidla hry v průběhu hry je naprosto nestandardní a neobvyklé. No to je materiál tohle z toho, ale. Třetí věta. Ještě více šokující je, že tato stížnost ležela u soudu 3 roky. Soudil jsi se někdy, Andrej? Co je na 3 letech u soudu šokující? Čtvrtá. No to je top ten, ale. Vrcholem arogance je také vydání stanoviska po pouhých 19 hodinách. Ty víš, co je to arogance? Arogance jste vy. Vy, kteří ničíte život všem lidem už několik měsíců. Arogance je to, že řekneš lékařům v pátek otevřu a ve čtvrtek jim řekneš ne. Arogance je to, že zakážeš trhy, ale nikomu to neřekneš. To je arogance. Pátá. Je to obrovský hazard s důvěrou občanů. Ty víš, co je to důvěra? Důvěřuješ ty někomu? A důvěřuje ještě někdo tobě? Zamysli se nad tím. No a poslední, co jsem si vytáhl, co si o tom má normální občan myslet? Tak to nechám na tom normální občanovi. Tak jsme u našeho posledního tématu a tím je květinářství. Hodně respondentů se mě ptá, jak je možný, že celý rok měli otevřeno? Vždyť to není komodita, kterou bychom nějakým způsobem potřebovali. Tak jsme se na to mrkli. A ejhle, Flamengo květiny, SRO. 200 poboček v 90 městech. A víš, komu to patří? Tobě. Teda promiň, patří to samozřejmě tvému svěřeneckému fondu. Hartenberg. A obsluhuje to 3/4 trhu. Já myslel, když koupíš Čepro a leješ benzín a naftu do všech státních aut, že to stačí. Tak proč musíš mít ještě květinářství? Nech nám tady tak něco. Ještě bych se chtěl vrátit k pořadu, který nás vlastně inspiroval. Čau lidi z této neděle. Jde to s ním od 10 k 5. Sledovanost 8 000. Ale hlavně ty informace. Jak jsi říkal, největší problém v Královéhradeckém kraji má nemocnice v Chebu. Cheb je v Karlovarském kraji. Máme prý jenom 1 100 lůžek IPU. Jak by se tam vešli všichni ty lidi? Ale hlavně, každý druhý slovo je, máme to pod kontrolou. A samozřejmě, vy to pod kontrolou nemáte. Rozpadá se vám to pod rukama. A proto, Marku, Andrej, dejte do toho pořadu trochu pravdy. Trošku reálných čísel a možná, že těch 10 000 tuhle neděli uděláte. Vím, že to je pořád pro tebe, Andrej, ale chtěl bych vzkázat ještě něco lidem. Lidi, nebojte se, neohýbejte stále svoje hřbety. Běžte za svým cílem, běžte za svojí svobodou a ukažte, že jste správní Češi. A Andrej, nechtěl bych, aby mezi náma vznikla jakákoliv antipatie. Tenhle ten pořad je argumentační souboj, který by měl vyústit nějaký nápad, který třeba někdy spolu můžeme zrealizovat. Takže za týden se na tebe těším v pořadu. Čau lidi, čau Andrej.